večer, dobrý dědečku. Večer. Dobrý večer. Dobrý večer. No vás tedy dneska je. No, kluci se chystají na tříkrálovou koledu a chtěli by se vás na něco zeptat. No, mě by zajímalo, proč mají ti tři králové tak divná jména? Kašpár, Melichar, Baltazar. No, to ti vysvětlím. Tak, Kašpár, latinsky Kasparus, znamená strážce pokladu. Ten, co klečí, je Melichar a znamená to můj král je světlo. A Baltazar znamená ochránce života. Takže to je ten třetí černý vzadu, že? Ano. A kdo z vás toho černého bude hrát? Tady Petr. Já to věděl, protože jsem nejmenší. Neboj a pojď. Kolí cesta vaše, do Betléma mysl naše, do Betléma mysl naše. Co ty černej stojíš vzadu, vystrkuješ na nás bradu, vystrkuješ na nás bradu. Slunce je toho příčina, že je má tvář opálená, že je má tvář opálená. Kdybys na slunce nechodil, nebyl by ses tak opálil, nebyl by ses tak opálil. Děťátko z Marii, pojal děťátko z Marii. Utíkal s ní do Egypta, do toho slavného města, do toho slavného města. Kde Maria přebývala, nad tím domem hvězda stála. Nad tím domem hvězda stála. Přebývej tvé s Kristem, Pane, až na věky věků, Pane. Až na věky věků, Pane. A já černej vystupuju a nový rok všem vinčuju. A nový rok všem vinčuju. A my taky vystupujem, a nový rok všem vinšujem, a nový rok všem vinšujem. Tak chlapci, pěkně děkuju. A co byste si přáli za koledu? Měl bych tady pěknou sbírku matematických úloh. Ne. Já tušil, že to nebude to pravé. Tak co byste řekli tomuhle? Dobrý. Tak berte. Děkuji. A šťastný nový rok. Šťastný nový. A pozor, nezaspěte v pondělí do školy. Dobrý večer, děvčátka a chlapci.